Na zdar, kreativní kreatury. V téhle epizodě si povíme něco o vyjednávání. O tom, jak si vyjednat více peněz, větší zakázku a nebo třeba lepší podmínky. Ne? Chceš to jinak? Můžeš to zkusit ještě jednou. Já se pak vyberu. Tak Tomáši, jaký ty máš vztah k vyjednávání? Pro mě je to označení vyjednávání neuvěřitelně abstraktní. Já vůbec nevím, co si pod tím mám představit. Já jdu na, na jednání, jdu, jdu hovořit se zákazníkem o tom, co mu dodám a co on chce, ale vůbec jenom jim představit, kde bych tam vmáčknul nějaký to vyjednávání. Tak možná, kdybych mi s tím pomohl. Hele, pro mě je vyjednávání schopnost najít, co druhá strana potřebuje a najít nějaký průnik mezi tím, co si představuješ ty. Jo? A teď tohle to všechno může být velice intuitivní anebo velice takový jako šachoidní, tomu říkám, jako že fakt hraje šachy prostě, jo? že je to že si přepravuješ dopředu prostě, co asi ten klient na tebe může vytáhnout a tak dále. Já si myslím, že vyjednáváš neustále ve svém životě, každý prostě vyjednává o čemkoliv, prostě s dětma, to je jako neustále vyjednávání, například, jo. A prostě ta práce je vždycky, jako už jenom to, že navízíš nějakou cenu, nějaký deadline, ten klient možná řeší, že, to je moc pozdě nebo něco. A teď se bavíte o těchto těch věcech. To už vlastně je nějaký druh vyjednávání, velice jako primitivní, dejme tomu, je to takový ten začátek, ale už je to nějaký vyjednávání. A samozřejmě ty můžeš jít ještě mnohem dál, protože čím jsou projekty větší a komplexnější a je tam v tom víc peněz a víc jako na tom záleží u větších firm, třeba u větších klientů, tak samozřejmě to vyjednávání začíná být i jako složitější. A já se vždycky snažím k tomu vyjednávání přistupovat velice jako lidsky, upřímně, transparentně, aby tam byla prostě empatie vůči tomu klientovi. Ano, jsou to vždycky nějaké šachy. Když, když jako řekneš nějaký návrh, tak můžeš očekávat nějakou jako reakci. Jo? Že prostě buď ano, nebo ne. Když ne, OK, jaká bude pro, tvoje protireakce? Jako minimálně tohle mít jako vymyšlený. Aby si za sebe neudělal třeba jako blbce, že si hodil moc vysokou cenu a on řekne ne. Tak řekneš co? Hm, tak to sundáme na polovinu. No tak to za sebe uděláš trošku jako blbce. A on musíš prostě vědět, že když tohle to nevíde, tak jak na to budeš reagovat? Jako půjdeš od, toho pryč? Nebo upravíš ty podmínky, takže pro tebe budou pořád výhodný, ale jsi schopný tomu klientovi stáhnout cenu. Jo? Takže nějaký šachy to přece jenom jako jsou. Takže sice se řekne slovo vyjednávání, kterého se jako někdo může leknout nebo si myslet, že to je pro nějaký jako zkušený vyjednavače, ale i když jste freelancer, tak prostě do jistý míry vyjednavačem vlastně jste už tak nějak jako přirozeně z principu té věci. Aha, tak teď už mi to trošku smysl dává. To je takový docela vědecký přístup k něčemu, co dělám jako dost intuitivně, ale fakt, že kdybych se nad tím víc zamyslel, tak mi vlastně dojde, že si ty scénáře odehrávám a přemýšlím nad tím, co ten klient asi tak může říct a už jako vím, že bych měl mít nachystaný, jako když ten rozpočet se střelí, že mám tři nějaké jiné varianty nebo něco podobného. A když to máš takhle vědecky promyšlený, tak máš to i rozdělený do nějakých částí to vyjednávání, jako třeba na co dát bacha dopředu, tak jako teď už vím, že před tím vyjednávání bych měl mít nachystaný nějaký scénáře, tak má to i nějaké jako schéma, jak se to odehrává? No, já si myslím, že to vlastně to, jak bude vypadat to vyjednávání, ať už teda je nějaký jako velice jednoduchý, transparentní, anebo něco jako fakt složitějšího s nějakým jako velkým klientem, tak všechno jako začíná už mnohem dřív, než vůbec on tě, on tě osloví. Jo? Že vlastně tomu vyjednávání předchází nějaká reputace. To, co máš napsan na webu, jak vypadá tvůj úvodní e-mail, protože tohle to všechno už jako dává dopředu nějaký informace o tom, kdo seš, jak jednáš, jak na jaké jsi úrovni, jak velký jsi profesionál, tomu, jak skonzultuješ ten problém třeba, který řešíš s tím klientem na začátku, jo? Takže už tohle vlastně všechno o tobě něco říká a o to vlastně, jak si můžeš třeba cenit svoji práci. Zároveň si myslím, že je dobrý jako potom nechodit kolem horký kaše a prostě říct, co jsou jako nějaké tvoje standardní podmínky a prostě tak se ty věci mají a potom pokud to klientovi nevyhovuje nebo potřebuje některé věci upravit, ať už protože se mu to nelíbí a nebo protože prostě třeba ve firmě mají jako jiný nějaký kodex k tomu, tak prostě se o tom můžete bavit a tam už zase jako další vyjednávání jako nastupuje. Je nějaká taková fakt nejdůležitější část toho samotného vyjednávání, které bych se neměl vyhnout? Ano, tak musí padnout ta cena, že jo, vždycky. A myslím si, že nemá smysl úplně Otálet, protože čím déle se chodí právě kolem té horké kaše, a to bylo něco, co já jsem dělal v minulosti dlouho, že jsem vlastně nechtěl říct tu cenu, protože jsem se bál, že to bude moc drahý třeba, nebo něco, že ten klient řekne ne, jo. A tak jsem vlastně chodil hodně kolem horký kaše a byl jsem takový ten člověk, který, jo já nevím, vlastně to, tam je spousta práce tohodle a to se musí promyslet. A, tohle ten klient nechce slyšet. On prostě chce vidět, na čem je, za kolik to bude, kdy to bude, že to jsou taky ty klasické věci. A ve chvíli, kdy se pro vás rozhoduje, tak už asi ví, že aspoň teda vy, vy na to máte to udělat. Jo. To jsou taky jako tři základní věci. Dodáme to, to co potřebuju v dostatečné kvalitě, udělá to včas a za kolik to udělá. Čiho? no, takže vlastně vy máte několik možností. Buď se můžete zeptat přímo na rozpočet, když to z toho je cítit, nebo když ta věc je tak velká, že, nebo tak složitá vlastně na nacenění, že se prostě můžete zeptat. Je to taková magická fráze, která ne vždycky jako vyjde zvlášť v našich končinách, ale někdy ty lidi prostě můžou být transparentní nebo chtějí být transparentní, protože prostě jim to usnadní a zrychlí tu práci a celý to vyjednávání. Takže vám řeknou ten budget a zeptají se vlastně, co jste schopni za to udělat, nebo jestli jste vůbec, jestli se do toho vejdete a tak dále. Uh, někdy samozřejmě ne a pak je to samozřejmě o tom, aby vy jste dali nějakou cenu. Uh, na druhou stranu dát tu cenu jako první je rozhodně jako lepší varianta, protože tím vytváříte takzvanou cenovou kotvu, což je taková věc, od který se potom všechno to vyjednávání, i kdybyste měli snižovat nebo navyšovat nebo jakkoliv s tím jako hejbat, tak se vlastně všechno odráží od té cenové kotvy, kde už je jako nastavený nějaký standard váš. Zároveň, a to už jsme říkali v mnoha videích kreativních kreaturů, je dobrý dávat cenu od do. Dávat tam nějaký jako rozsah. Vy jako, dokud nemáte přesní zadání, což většinou v té úvodní komunikaci úplně jako není, protože to zadání se mu buď musí dotvořit, vy si to musíte udělat s tím klientem, musíte si opravit a tak dále. Takže pokud tam máte jenom nějaký jako nástěn toho, co se má dělat, tak byste měli vždycky dávat tu cenu od do. Protože v takovou chvíli tam máte přece jenom nějakou rezervu, kde se můžete pohybovat a můžete se pohybovat na té spodní hranici, na té horní a můžete mezi tím oscilovat podle toho prostě, jak se potom to zadání přece jenom zpřesní. A co když stejně přijde ten klient a řekne, že OK, prostě myslel jsem si, že to bude takhle, ale koukám, že fakt vás chci a ten rozpočet je velký. Co s tím uděláme? Dáme jako slevičku. <laughs> no, jako já slevy úplně nemám rád. Slevy jsou jako fajn pro nějaký stávající dlouhodobí klienty, který prostě u tebe utrácejí docela dost peněz, vážíš si jich a když potom dělá nějaký třeba velký projekt nebo něco, tak to může dát jako množství slevu nebo něco podobného. Ale spíš, jako když teda nemají ty peníze, tak než dát nějakou slevu, jakože proč dát slevu, jako z jakého důvodu, víš, že prostě na to nemáte, tak já jsem tady Charita, tak já vám prostě dám slavičku, ne. Je to tak, že prostě když na to nemají dost peněz, tak se musí z toho něco osekat. teď otázka, jestli se seseká rozsah té tvorby, složitost té tvorby, u nás ilustrátorů se může zjednodušit styl třeba, nebo jsou to nějaké potom podmínky vlastně, za kterých se to je, dělá. Jo? To znamená, ok, nemáte na to dost peněz, já teď tady mám přednější zakázky, za který je ta adekvátní částka, tak se pojďme pobavit, že až tady budu mít díru zhruba za měsíc, tak vám to udělám. A musíte si počkat. Jo? A, a různé uh, věci tohohle typu. Dejme tomu, můžeme se bavit o licenci. Z má licenci nebudete mít celý plný palbě nebo v nějakým jako, mm, nějakým jako rozsahu, který by byl ideální pro ten pro tu zakázku, ale prostě můžeme ji trošku osekat. Jo, je tam mnoho uh, možností vlastně, jak uh, z toho trošku něco sundat, ale tím pádem nedegradujete tu práci tím, že prostě jenom řeknete, hm, tak ono je to vlastně celý levnější, když na to nemáte. Ne, vy prostě chcete něco za něco, jo, to znamená, sundáme peníze, OK, já vám sundám prostě uh, něco, co prostě poskytuju já. Teď nastává situace. Zákazník teda řekne, že nechcete jednu velkou věc a že by chtěl to nějak jinak a tebe napadne, že by si mohl udělat nějakých několik nabídek, podle kterých se bude potom moc rozhodnout a nějak je strukturovat, aby tam byly takové ty schody, u kterých si řekneš, že tohle je lepší než tohleto, tady získám toto a tak trošičku... Takový cenový balíčky. Tak táhlo ho k tý, veliký ceně, ano, cenové balíčky. Tak ty si nachystáš tu nabídku z několika těch cenových balíčků, ale kolik jich je dobrých? Vím, že existuje něco, co se jmenuje rozhodovací paradox, co vzniká ve chvíli, nebo co na mě působí ve chvíli, kdy mám těch možností, z kterých si můžu vybrat tolik, že vůbec nevím, co si chci vybrat, takže nedělám nic. To se mi stává třeba u seriálu. Máš nějaký takový počet vhodných nabídek, aby to toho zákazníka nezahltilo, že toho už má moc, čeho si může vybrat, aby se soustředil na to důležitý a nebyl zahlcený tím výběrem? No, dělám to tak jako pocitově. Většinou dva nebo tři. Ona se říká, že asi tři jsou jako nejlepší. Čtyři, pět už je fakt hrozně moc. Já si myslím, že dva až tři je takový jako maximum jako ve chvíli, kdy potřebuješ dělat víc těch nabídek. Samozřejmě, když dáš na stůl jednu nabídku, ber nebo nech bejt, nebo se o tom pojďme bavit, OK, ale ve chvíli, kdy prostě mu chceš ukázat, že jsi schopný to udělat vlastně ve dvou variantách nebo ve třech variantách, který uh, jako naplňují různé představy, nebo jsou, liší se rozsahem, nebo nějakýma jako podmínkama, tak je dobrý to jako explicitně nějak popsat. To znamená, uh, Nabídce číslo jedna bude takovýhle rozsah a takovýhle podmínky za takovouhle cenu, nabídce číslo dva to bude prostě nějakým způsobem upravený v určité ceně. No. Jasně, vždycky chceš jako prodat ten nejdražší balíček ideálně prostě, protože máš doma víc peněz a víc prostě práce, což je vždycky jako dobrý mít nějakým způsobem zalokovaný, ale je to tak, že ten, ten nejlevnější balíček by měl být takový ten, ze kterého opravdu čiší ta cena, Jakože to je ten Price Hunter, jo, který, který vlastně fakt jde po nejnižší ceně a mělo by to z toho být patrný, že je to totálně osekaný, prostě a on to musí vědět. Ten druhý balíček je takový, který je to za střední cesta, jsou tam ty věci, které by tam jako měly být, není to úplně to top, není to úplně nejpremiovější, dejme tomu, ale ta cena je třeba hodně blízko té tej, tej super ceně. Jo, že vlastně už to není, že už to není třeba takový rozdíl. Jo? A je to taky z toho důvodu, že to prostě nejedete low A tento balíček, tak to je prostě to, že si jako zaplatíš fakt nejvíc peněz a dostaneš z toho uh, ideálně jako plnou palbu. No, toho, co, co, vlastně můžeš očekávat, možná ještě něco navíc. Já si myslím, že vždycky u vyjednávání je nejlepší to, že k tomu přistupuješ tak, jako že nemáš co startit. Což není samozřejmě... Uh, stav úplně každého freelancera, zvlášť když jako začíná, tak samozřejmě každá zakázka je dobrá, potřebuje peníze, zvlášť když třeba potřebuje udělat tu tranzici z nějakého zaměstnání na volnou nohu nebo vůbec prostě začít jako podnikat třeba full time nebo něco podobného, tak ty potřebuješ jako vše, vše, všechny brát, jako co nejvíc, jo, těch zakázek. Dlouhodobě vy, vy, který jste v tom stavu, byste věděli, že to není úplně to nejideálnější, že to není. Um, to podle čeho se budete řídit v budoucnosti, ale ve chvíli, kdy samozřejmě máte té práce dost a úplně vás neovlivní, že prostě jednu poptávku respektive jednu zakázku jako ztratíte nebo ne, tak jste v pozici, kdy vy nemusíte jako slevovat, nemusíte škemrat nebo něco podobného, prostě řeknete svoje podmínky, svoji cenu a pokud ten klient na to jako nemá nebo prostě s tím nesouhlasí, tak, tak se rozejdete a... Uh, vy jste z toho vyšli, jako dejme tomu hrdě a nemuseli jste nějak snížit svoji laťku A to se samozřejmě odráží i na nějaké reputaci, popřípadně na tom, co se o vás říká. Že? Uh, takže to je taky jako vlastně jako důležité, jak se zachováte v takové chvíli. No a samozřejmě ve chvíli, kdy prostě ty peníze nepotřebujete, tak uh, si můžete taky říct vyšší cenu. A to je jeden z nástrojů, vlastně, jak zvyšovat uh, svoji cenu uh, společně s tím, že rostete jako freelancer a roste to vaše řemeslo. To vaše profesionalita. To případě si postupně dělat trochu víc času, protože i do takové situace se člověk dřív nebo později někdy dostane a potřebuje tu práci trochu eliminovat. Blbý pak je, když na ty přestřelené kalkulace někdo kývne, takže myslete na to, aby i ta přestřelená kalkulace byla opravdu taková, že jste to ochotní za tu částku dělat. Protože už se nám párkrát s kamarádem stalo, že nám na tu divně přestřelenou částku kývli, a my jsme jenom zalepali po dechu, protože jsme s tím úplně nepočítali. Takže jsme by to jako nakonec udělali, ale ten čas jsme na to třeba úplně neměli. Takže na toto to je dobrý myslet. Někdy ten klient prostě na to nedává vědět, ale je rozhodnutý, že vás chce, tak se může stát i taková věc. A musíme doplnit, že to přestřelení není z toho důvodu, aby se jako vyždímal toho klienta, ale že je to prostě o tom, že jako se ti do toho prostě nechce, že to bude hodně třeba náročný a proto ta cena je ho tak hodně vysoká, aby ti to za to stálo. No ale prostě přesně jak říkáš, musíš v tu chvíli být připravený do toho jít a prostě celý to udělat. Mně se osvědčilo obecně to být hodně jako flexibilní, testovat vlastně to vyjednávání s těma klientama, co jsou schopný unést, co ne, jaký podmínky vyhovují, jaký ne. Samozřejmě tyž ty klienty si trošku jako škatulkuješ, že už jako dokážeš odhadnout, co je to za typ klienta, jak vlastně na ty věci bude reagovat. Možná mít nějaký vlastně interní ceník, podle kterého se jako řídí, řídíš, to je tak jako dobrý, než si to potom vždycky jako cucat z prstu, ty ceny a ty podmínky. Takže nejenom možná ceník, ale mít taky ty uh, uh, vobky, jak říká Petra Dolejšová, všeobecné obchodní podmínky, což prostě pro vás může být nějaký dokument s bodama, kde máte takový jako standardní jako postup, nějaké svoje podmínky, za kterých pracujete, včetně nějaké zálohy a tak dále. No a ve výsledku je to vždycky o tom snažit se vlastně tomu klientovi pomoct a domluvit to řešení tak, aby když na to nemá peníze nebo na to nemá ten čas, tak prostě aby to řešení od vás přišlo takový, že budete oba dva co nejvíc spokojení. Někdy je to prostě kompromis, který nemusí být vždycky ideální, ale je to forma, jak prostě ten problém vyřešit a jde o to prostě, abyste se rozešli v tom, že vy jste odvedli dobrou práci a jste za ní adekvátně za, zaplaceni a ten klient samozřejmě dostal výstupy, ze kterými je spokojený a není mu líto, kolik za to dal peněz. Ještě někdy se může stát, že se dá ta zakázka rozdělit, takže není nutný třeba hnedka vzít úplně všechno, ale musí to být takový zákazník, u kterého je patrný, že ta investice se vyplatí. Tím nechci říct, že byste měli zákazníkovi nutně odpustit nějaký platby na později, ale spíš, že OK, v první fázi uděláme tuhle část, otestujeme, jak to funguje, jestli to přináší dané výsledky. Může to být třeba reklamní kampaň a tam může nebo nemusí přinášet třeba očekávaný zisk, příjem, obrat, něco. A na základě toho se může pokračovat dál. Ale tam samozřejmě to riziko, že to fungovat nebude i kvůli jiným důvodům, než je to, že by to nebylo správně zpracovaný nebo dobře. Nebylo správně zpracované. Takže si to schrňme. Ve vyjednávání buďte vždycky upřímní, transparentní, empatičtí a taky flexibilní. Vyjednávání začíná předehrou. Dbejte proto na svoji reputaci, dobrou webovou prezentaci i vaši úvodní komunikaci. Využívejte cenové kotvy, tedy dávajte cenu jako první a vytvořte tak počáteční výši, od které se odpíchnout. Neposkytujte slevy, když klient nemá peníze. Cenu snižujte jen formou něco za něco. Nedávejte mnoho možností řešení. Ideální jsou dvě až tři. Nechcete, aby vám klient spadl do rozhodovací paralýzy. Krása. Pokud se vám líbí obsah, který kreativní kreatury tvoří, můžete nás podpořit na piky. Díky tomu vám můžeme přinášet takhle zajímavý kreativní koncentrovaný obsah. Odkaz najdete někde pod videem. A pokud nemůžete, tak když nás nazdílíte, komentujete, dáte nám palec nebo srdíčko, tak nám to pomůže, ale úplně nejvíc budeme rádi, když někomu, komu by naše rady mohly pomoct, ukážete některý z našich videí a tak se o nás dozví na další duše. Socky nejsou to jediný, poslouchejte nás taky na podcastu, pokud se nechcete dívat na tohle, tak máte možnost nás sledovat na Spotify, na Apple podcastech a dalších podcastech. Tak. Mějte se hezky. Čau a zase příště. A říkal jsem v epizodách ruce na peřině.